Nazdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na bitevní loď, která je ve hře snad už od vydání hry někdy před 5 lety. Není to nic jiného než osmičková japonská Amagi. Je to standardně vyzkoumatelná loď, takže žádný premiák. A překvapivě, co jsem tak projel svůj kanál, tak na Amagi jsem nikdy video nedělal, takže je nejvyšší čas to napravit. Samozřejmě, jako vždycky, mrkneme na parametry lodě, představíme si, jak hrát proti ní. Podíváme se na replay a na konci se podíváme na doporučený build a skilly na kapitánovi. Takže, co začneme pancířem, co se týká ochrany lodi. Celá loď je v podstatě pokrytá 32 mm, vzadu je tady takový tlustší kousek, paluba taky 32 mm, což je do značné míry slušná hodnota, protože threshold HEček nižších kalibrů, jako třeba 155-ky, až myslím, že do 180 mm děl na ruských křižnicích, všechny ty HEčka nižších kalibrů než 203 mm mají penetraci 30 mm, takže 32 celkem slušná ochrana. Dál se mrkneme na boční pancíř 254 mm, pokud se s tou lodí nauhlujete, navíc těch 32 mm je představených, takže může armovat APčka a pokud budete dostatečně nauhlovaný, tak loď je poměrně dost slušně odolná. K tomu se váže ještě citadela, na kterou když se podíváme, je hodně nízko, nevystupuje z vody, navíc je tak zvláštně nauhlovaná. Takže co se týká APčkové odolnosti a magy, velmi, velmi slušná. Na druhou stranu těch 32 mm toho představeného pancíře samozřejmě znamená to, že pokud vás nepřátelské bitevky budou střílet tady do toho horního plátu, tak ty APčka se můžou armovat a budete dostávat damage podobně třeba jako německé bitevky, kterým sice nemůžete dát citadelu, ale ten damage do boku, pokud se nedostatečně nenauhlujete, může být dost značný. Váže se k odolnosti lodi i počet HPček, co si jsme někde na 66 300, což je u osmičkových bitevek celkem standardní, až řekněme lehonce nadstandardní hodnota. Zvlášť pokud budeme brát v potaz premiáky, i když si jsou často extrémní, jako třeba Odin, že jo, nějakých 50 něco tisíc. Takže to se týká HPček, velmi slušná porce, stejně tak i protitorpedová ochrana je velmi slušných 43%. Takže hodně slušně odolná loď. Bohužel, co se týká rozmístění děl, ke kterým se hned dostaneme, tak tři věže máte vzadu a abyste vystřelili i těma zadníma věžema, musíte ukázat celkem dost velkou část lodi. Jinak, ještě když se vrátíme zpátky k tomu pancíři, přišlo mi, že ta loď líp funguje takhle ze zadu, protože tady máte právě ten 254 mm plát, zatímco na přídi 32 mm, takže pokud zůstanete nauhlovaný a střílíte směrem dozadu, tak ta odolnost je slušná každopádně. Hlavní děla 10 410 mm děl, děla jsou přesný, 12600 damage na APčku, věže se neotáčí extra rychle, ale není to žádná hrůza, reload standardních 30 sekund, slušný hečka, ale ty střílejte spíš výjimečně, přeci jenom je to spíš APčková bitevka, než jsme u Britů, že jo, APčka jsou velmi slušný s dobrou penetrací, jak jsem říkal, i velmi přesný, takže tomu se pojí dostřel 20 km, plus máte spotovací letadlo, jestli se nepletu, je to tak. A s dostřelem nebudete mít problémy. Ideální na nějaký respektive souboje na střední vzdálenosti. Ne úplně snipy na dálku, kde toho za stolik moc netrefíte a rozhodně to není loď úplně na brawling nebo ježdění na řekněme pod 10 km, přeci jenom ty zadní věže a nutnost se natáčet, abyste použili celou boční salvu, jsou lehce omezující a japonské bitevky obecně jsou ideální na střední až větší vzdálenosti. To neznamená někde sedět na lajně a snipit se spotovacím letadlem, ale řekněme okolo nějakých těch 15 kilometrů. A sekundárky ještě v rychlosti zmíním, nic zázračného, standardní dosah, takže těma bych se moc nezaobíral.
Protiletová obrana taky není úplně nějaký zázrak. 5 flaků v salvě, což není úplně špatný, s nějakým celkem solidním dosahem 5-8 kilometrů, ale ten continuous damage není žádný zázrak, je to až vlastně ten nejvyšší je až u té nejkratší aury. A takhle, šeskový letadlovce se v pohodě samozřejmě ubráníte, osmičková už s váma moc mít problémy nebude a desítková, že si s váma může dělat v podstatě, co chce. Manévrovatelnost velmi slušná, 30 uzlů, 17,3 sekundy kormidlo, není takovej zázrak, ale jelikož tu loď hrajete právě na ty střední až větší vzdálenosti, tak to není ani problém, stejně jako poloměr otáčení skoro 900 metrů, přesně 870. Do karet vám nahrává velmi dobrá kamufláž, 13,6 km, nebo ne velmi dobrá, ale velmi rozumná kamufláž, která zase přeturčuje tu vaši vzdálenost, na kterou budete chtít svádět souboje právě okolo těch 15, nebo řekněme 14 km, vystřelit z koncílu, že jo, otočit se zadkem a využívat toho silného armoru takhle při tom zadním pohledu a kajtit takzvaně, to znamená ujíždět směrem od nepřítele. Ideální bitevka na to. A co se týká spotu ze vzduchu, necelých 9 km a obrovská penalizace při střelbě ze smouku, to u bitevek obecně už nemá smysl. Takže z toho, co jsem řekl, jste si asi dokázali udělat celkem obrázek, jak Amagi hrát. Ideálně se dostávat ke křižníkům a bitevkám právě na tu úroveň vašeho spotu, vystřelit z koncílu z nějaký ideální pozice, být připravený se otočit a potom kajtit směrem od nepřítele. Takže taková křižovací bitevka, nikde nestát na čumák, nesnažit se o nějaký extra souboj na blízko, držet si pořád tu ideální vzdálenost okolo těch 14-15 kilometrů. Jak se Amagi zbavit? Jak jsem říkal, střílejte tady na tu vystouplou část trupu nad vodou, pokud budete mít dost plochou částí lodi. Těch 32 mm představeného pancíře může armovat krásně granáty, to znamená plný boční salvy do Amagi určitě budou bolet, plus samozřejmě požáry, plus HSPM vyšších kalibrů, řekněme těch 203 mm a vejš je velmi, velmi účinný. A všímat si samozřejmě, pokud budeme přátelským týmu Amagi, kdy vystřelí, protože těch 10 granátů 410 mm s velmi slušnou přesností rozhodně, rozhodně bolí. I ta dráha letu je celkem slušná, vysoká ústěvá rychlost poměrně 806 metrů za sekundu, slušný dostřel, spotovací letadlo. Takže určitě loď, kterou si musíte hlídat při hraní, zvlášť pokud hrajete s křižníkem, protože Amagi je skvělá právě ve smazávání. Nejen teda v tom, ale hodně právě tady v té činnosti ve smazávání křižníků. Tak to bylo dost k teorii, mrkneme se na živou hru. Takže hrajeme na mapě Northern Waters modu Domination v ideálním matchmakingu, to znamená osmičková hra, pár osmičkových bitevek, nějaký sedmičkový, šeskový křižník, dvě DDčka, šesková letadlovka. Tady v tomto matchmakingu je Amagi samozřejmě naprosto nejúčinnější, protože spousta lodí, které můžete celkem nechci říct bezstresně, ale velmi snadno ničit, střílet, můžete si dovolit jet víc dopředu, nebát se nějakých brutálních HSPMerů a tak dále a tak dále. Tady bylo krásně vidět, že i na kolik to je 18-19 km přesnost a konzistence děl 4 zásahy z celý salvy, ačkoliv jsem ji rozhodil tak nějak jako do prostoru, ne úplně na jedno místo, abych právě pokryl nějakou korekci mýho aimu, tak 4 granáty z 10 za 13 500, velmi slušný damage na začátek. Zvuky letadel stále koukám naprosto brutálně otravný, ale co se dá dělat. London bokem, v otočce, takže ne úplně ideální samozřejmě střela, ale 4-5 zásahů zase z 10 děl. Ačkoliv to byly overpeny, tak ta přesnost a je na Amagi určitě jedna z hlavních výhod. London už je tam na dorážku, on je hoří.
poslal jsem ze dvou děl, nebo respektive ze dvou dělových věží. Pokud by nikdo neměl zájem o toho dorazit, ale povedlo se našemu torpedoborci. Anshan viděl, že jsem vystřelil, takže se celkem rychle otočil, takže tady bez šance. Já tady hodnotím tuhletu chvíli situaci, vidíte, že jsem připravený, že jo, tou zádí a není tady moc čeho se bát, ale na tom flanku není nic moc zajímavého k farmení, takže tady volím Dunkerka, který je poměrně daleko, ale jsem tam začal otáčet, takže jsem si to rozmyslel a hledám Gneisena, který vypadal, že pluje právě bokem. Samozřejmě, jako se všema bitevkama, chcete si primárně hledat lodě, který k vám půjdou blokem. Všimněte si zase ty nádherný přesnosti děl. Sice ten zase 4 z 10 na to, že se tam trošičku otáčel, ne, a já ne úplně ideálně zamířil. A i konzistentního damage. To bude takový nosný téma vlastně celého tohohle replaye, že většina salev vám prostě těch 10 000 damage dá a je radost samozřejmě potom s tou bitevkou hrát a střílet, pokud se vám konzistentně daří trestat nepřátelské chyby. Potom bitevky, že jo, který hlavně třeba mají málo děl, jako třeba George a nepřátelské lodě vám ukazují boky a vaše salvy nebo vaše disperze vás trolí a ty damage tam prostě nepadají, i když ve výsledku třeba ty děla jsou přesný na té George, tak to potom není taková úplně radost hrát, že jo. Zatímco právě na Amagi je naprosto jen naprosto uspokojující střílet z těch děl, protože vždycky víte, že minimálně něco tam zapadne a nějaký ten damage prostě dáte. Amagi přes skoro půlku mapy na 18 km ze zadní čtyřky, pardon, šestky dokonce, zase nějakých 12 000 damage. Navíc ty granáty lítají dost rychle. Nejsou to padáčky jako u amerických bitevek. Spousta lidí má rádo třeba právě North Carolinu, která taky vůbec nemá špatný děla. A je na tom asi výkonnostně, řekl bych, dost podobně jako právě Amagi, ale já jsem vždycky nenáviděl ty obrovské obloučky na té lodi. Tady už z replaye vidím, že jsem to zamířil moc vysoko, navíc záda trošku upravila kurz, takže tady asi žádný zázračný damage nebude. A přesně tak, přeletělo to. Lítá tady okolo mě letadlovka, což se tady zrovna u té šestky toho nemusíte moc obávat, nějaký letadla to dokáže samozřejmě se střelit. Navíc to ručo letí rovně, takže se dostali do flaku a ani ke mně nedoletěl. Německý bitevky jsou obecně oblíbeným cílem asi pro všechny ostatní bitevní lodě, protože stačí i takovýhle relativně dost velký úhel a ten damage do německé bitevky prostě vždycky napadá, zase salva za desítku. Konzistentnost je takový hlavní jako nosný heslo a hraní s Amagi. Já už tady samozřejmě potřebuji změnit trošičku pozici, tady ta středová pozice byla teď poměrně výhodná pro mě, ale nepřátelský tým, že jo, už se ta situace trošku ustálila na mapě, nepřátelský tým bude pušovat tam přes Ačko, já tam samozřejmě chci dostat do ne úplně první linie, ale abych tam tu situaci mohl kontrolovat a na přesunu tady zkusíme posnipit na nějakou větší vzdálenost, což je i taky výhoda třeba nevím, oproti ruským bitevkám, které jsou poslední dobou dost hraný, ale jejich přesnost na větší vzdálenosti je tragická, zatímco Amagi dokáže trestat právě lodě klidně okolo těch 18 kilometrů úplně s přehledem. Já tady v tuhletu chvíli čekám, až můj tým tam vyčistí C-čkový cap, kde zbyly dvě DDčka, tam už samozřejmě by bylo naprosto zbytečné, abych tam otálel. Vaše práce není starat se o nepřátelský torpedoborce, ale hlavně o bitevky a křižníky, což samozřejmě se tady snažím dělat na tom Ačku. Zase celkem rozumná salva do Bismarcku za 7000. A v tuhletu chvíli už si tady brousím zuby na tu Zaru a Magii Bismarcka Čepájeva, co jsou tady na tom Ačku. Když jsem se zle podíval na Zaru, tak tu tam vypnul Ismail, který ho tady využiju trošičku jako živý štít. A zase v tom přesunu posnajpíme na druhý kraj mapy.
ono spousta lidí to samozřejmě nečeká, že budete trefovat na takovéhle vzdálenosti. A jak jsem říkal, přístavu primárně s japonskýma bitevkama nesnajpit a nebejt úplně pasivní. Tady si to můžu trošku dovolit, protože za A vyhráváme, a za B jsme top tierová bitevka, takže i když jsem tam, že stál celkem dlouhou dobu v tom Bčku a nikdo po mně moc nestřílel, takže není to úplně, že bych byl schovaný někde v druhé linii, ale primárně jsem ten damage úplně nedostával. Což u Amagi není úplně vaše primární starost, to by se měli starat čumákový bitevky, jako právě třeba ta Carolina, že jo, a případně ruský bitevky a tak dále a tak dále. A vaší starostí je spíš hledat si nějakou optimální pozici na to, abyste ten damage rozdávali, což zase k tomu celkem předurčená loď, ať už celkem vysokou rychlostí 30 uzlů a tím rozmístěním děl. Tak, Karolina už se mě všimla, já jsem tady trošku plul tím bokem na schvál, abych ještě pomohl tady tomu Izmailovi, co tady je vedle mě, aby se mohl dohýlovat, protože samozřejmě nepodceňujte důležitost lodí ve vašem vlastním týmu, i když to jsou třeba nižší týry, jako tady ten Izmail. A trošku jsem tu Karolinu bejtil samozřejmě s rukou připraveným na kormidlu, aby vystřelila na mě, aby ten Izmail tady přežil trošičku díl. Ono to nebude o moc díl, ale všechny granáty, které neletí na vás a můžete přispět úspěchu vašeho týmu, proč to neudělat, že jo? A tady teda moc nechápu dvě osmičkové bitevky. Bismarck a Amagi celou hru v podstatě mimo centrum dění. Nevím úplně, proč tam stříleli a co tam dělali, ale v tuhle tu chvíli už je samozřejmě dost pozdě, protože máme map control, máme dva kepy, nepřátelský DDčka už jsou tam v potížích, ty už tam moc parády neudělají. A v tuhle tu chvíli je hra, dá se říct, rozhodnutá, co se týká strategického umístění. Tamhle u toho Bčka umře Kagero, ta Karolina je tam pro naše lodě. Celkem z boku máme tady, že jo, Leona mě na levé straně a Amagi na druhém boku a obě je tam Devon Charmine, který tam může zapalovat. Takže ta Nard Karolina je tam samozřejmě taky v problémech, takže se ani o ní tolik nestarám. Střílet North Carolina na uhlovanou na čumák by nedávalo moc smysl. A kajtím tady, co jsem zase říkal, ideální stav, pokud s Amagi můžete kajtit, to znamená ujíždět od nepřítele, využívat ty vaší přesnosti a roztahávat nepřátelské bitevky na místa, kde nemají co dělat. Což zrovna tady ta Amagi s tím Bismarckem v rohu mapy jako, jsou takovým jako dobrým příkladem toho. Krásná salva za 17 000 do Bismarcka, který ukázal komplet bok, zase se budu opakovat, ale konzistentnost, přesnost, děl je to, co dělají Amagi naprosto luxusní bitevkou v hraní. Už nějakou chvíli mě tady otravuje tady ten Chapaev, takže jsem se rozhodl ho trošičku potrestat. On samozřejmě v tu chvíli, co si pustím spotovací laterílko, tak zhasne. Ale tu salvu si chci nechat a vysvětlit mu, že tady stání za ostrůvkem a farmení mě tady není úplně dobrý nápad. Tady v tuhle tu chvíli to začal couvat, ale ta salva tam doletí celkem přesně. A 15 000 damage do Čapájeva. Což je samozřejmě pro křižník, co má 30 000 HPček celkem likvidační. Padla tam jedna citadelka a myslím si, že na jednu nebo dvě další salvy už a se Čapájeva zbavíme. Tady vypadá, že mířím moc vysoko. No i když takhle zrpadlo, to vypadá, že jsem zamířil celkem dobře, ale myslím, že tahle ta salva nebude ještě úplně dorážecí. A šlo to moc vysoko, Čapájev přežil bohužel, naštěstí už si teda nevšímá mě, já si tady samozřejmě hlídám tu Amagi, která půjde po jedničkový linii a můj plán je buď naramovat, nebo podle toho, jaká bude situace, nebo si s ním dát nějaké 1v1 souboj na blízko. Že Amagi versus Amagi samozřejmě nikdo nemá extra výhodu, takže je to potom spíš na skillu jednotlivého soudruha. Leon tady neustál ten crossfire z Čapájeva, Bismarcku a Amagi, on si tam najel ne úplně ideálně, že jo. Bylo to celkem zbytečný v tuhle chvíli se sedmičkou bitevkovou tam najíždět tímhle tím způsobem.
A já jsem to využil ke zbavení se toho Čapájeva. Moje další starost je samozřejmě doražení tady toho Bismarcka, aby v tom souboji s Amagi potom nebyl v nějakém crossfireu. On teda, to vypadá, že v tu chvíli, co jsem vystřelil, se začínal točit. Takže ještě zkusím nějakou dorážku, protože jak říkám, nechci tady v tom souboji s tou Amagi případným ramu, aby mě tady mohl střílet nějakým způsobem do boku. Všimněte si úhlování, Amagi neměla moc šanci mě. Samozřejmě prostřely v tomhle tom úhlu byl i od něj docela zbytečný, aby na mě střílel. Já jsem si tu salvu taky mohl chviličku asi odpustit, ale vzhledem k tomu, že ta, teda nechat chviličku díl na lepší úhel, ale vzhledem k tomu vlastně, že Amagi má tu citadelu opravdu hodně nízko pod vodou a dostat se na ní takhle nablízko je celkem dost nereálný. Takže já tady spíš zůstávám nahuhlovaný, tak abych nedostával typný penetrace. Snažil jsem se tam dorazit toho Bismarcka, což se mi ještě úplně nepovedlo a používám zadní dílový věže. Tak, abych zůstal samozřejmě nahuhlovaný. A pokusil se to vyhrát, řekněme, na lepší positioning tady tomu souboji, že jak jsem říkal, citadely úplně moc nehrozí. Tak Amagi se tam zabíčovala a ten souboj celkově nějak úplně nezvládla, takže tady mě trošku zklamala disperze, ale nic zásadního už se nestane, Amagi dohoří na můj oheň a je vyhraná. Takže viděli jste takovou jednu z ideálnějších her z Amagi, kdy máte prostor si hlídat vlastně z úhly, neukazovat moc boků, držet si ty ideální vzdálenosti okolo těch 15 km a střílet, co to bude. Mrkneme se na build na kapitánovi, tady nebude nic objevného, je to naprosto standardní bitevkový build, který se hodí v podstatě na jakoukoliv bitevku, takže priority target. Expert marksman, adrenaline rush, superintendant, basics of survivability a concealment expert za poslední 4 body, určitě fire prevention. Není tam moc co vymyslet jinýho, uvidíme s tím reworkem skillu na kapitánovi, jestli se změní něco do budoucna, ale na Amagi rozhodně doporučuji právě tady ten naprosto standardní bitevkový build. Stejně tak moduly, main armaments modification 1, demcon 1, main battery, aiming system modification 1, kvůli přesnějším dělům, demcon 2, jak jsem říkal, držíte si pořád tu ideální vzdálenost, takže a chcete být pořád v pohybu, takže ani propulsion, ani kormidlo není nějak nutný a spíš se snažit co nejvíc otankovat damage požáru a concealment, abyste mohli přepadávat nepřátelský lodě právě z těch celkem slušných 13,6 km. Spotovací letadílko na střílení do smoku, stíhačka je k ničemu a jinak tady vlastně nic zajímavého není. Co se týká vlajek, určitě samozřejmě jako každá bitevka vlajka proti hašení, vlajka na rychlejší regen HPček, pokud máte vlajky na reload consumable, speciálně healu, můžete i protiletadlovou vlajku a pak jakýkoliv ekonomický vlajky, který se vám zachce. Tak, to byla Amagi. Za mě asi snad nejlepší bitevka z celého japonského stromu bitevních lodí až na Yamato, který samozřejmě je legendární na 10. týru a celá ta linie japonských bitevek je velmi slušná, zábavná a silná. Snad jenom s Nagatem jsem měl trošičku problém, ale Amagi to rozhodně vynahrazuje. Teď vlastně i Izumo bylo buffnutý, pokud se mi hraní s Izumem teď nově pobuffovaným bude pozdávat, tak možná udělám recenzi i na Izumo, protože spousta lidí se na to ptá. Pořád ty japonské bitevky jsou taková, řekněme, taková záležitost pro hráče, kterou prostě chtějí mít a chtějí si je zahrát a oprávněně japonské bitevky, hlavně těch vyšších týrů, si myslím, že jsou jedny z nejlepších ve hře, ne-li skoro. Nejlepší hlavně kvůli přesnosti děl a dobrým penetracím a konzistentnímu damage a celkem dobrýmu vlastně i vyvážení tady v této hře, ačkoliv samozřejmě power creep, hlavně ESPmovej typu Smolensk, je určitě překážkou, co se týká bitevek, ale
pořád si myslím, že velmi, velmi, velmi silná linie. Tak, to bylo k Amagi všechno, mějte se, zase někdy čus.